Čau. Tak my jedeme na ryby. Jedu dneska jedu sám s Jendou. Spojili z JAE. A uvidíme, no. Já se těším, protože jedem na Lipno a já jsem tam kapry ještě nikdy nechytal. Takže já budu mít premiéru a jsem na to zvědavý. Máme sraz s Jendou v Krumlově na benzínce a doufám, že přijde nějaký. Mají přibouřky, teda z toho mám docela strach, protože na Lipně bouřky jsou docela jako masakr. Ale uvidíme, no. Mám naložíno a zítra za náma ještě přijede manželka Anče od vody a přijede ještě s miminkem, takže tam strávíme takhle do neděle víkend s Jendou a takový rodino-jendový výlet. A jsem na to zvědavý. Strašně se těším, říkám, na Lipně jsem nikdy nechytal, takže to je pro mě premiéra. A držte palce, mě se pak ozvem s Jendou od vody. Tak zatím, čau. Čus. Jsme u vody, za mnou vidíte čluny a máme zavezíno. Jenda tam dal tyčovku, takže to zavez to jeden k tyčovce do krmáku, jeden dal za. Já jsem odvez jeden tak 350-400 metrů na koryto, nějakých 13 metrů hloubku. Napálil jsem tam slávku 30 s popkou česnek a na druhý jsem jen tak chodil tady, protože jsme stavěli, takže ten mám na vodost, ten pak převezu. A uvidíme, no. Já už mám houbu postavenou a Jenčík ji staví. Jenčku? Hrozný hit, ty vole, ahoj. Ahoj. Úplně řízený, vole. Si se půl vykoupají, když to má 24 stupňů. Na půl taky. Jdu sprcháč, vyndám brambory a jdu tam. Já musím makat, nezdržuj mě, vole. No, takže... A to pálí. Kurva to pálí, pardon. Já vám ukážu, jak má Jeník pruty. Backlady. Tady máme čluny ukotven, protože nechceme jezdit do toho písku na břeh. Tady z té strany. Fendra, Jinda. Takže to čluny jako na vodu. A tady mám já. Pravě zastřelí na těch 13 metrech, tam je to 30 od Slávka, ale ryba jako vystřelí. No, tady mám ještě místo připraven na, až přijede zítra Anči od vody s malinkou, s miminkem mojím. Tak uvidíme, no, to jsme tady, snažili jsme se zapíchat ty brolíčka vlastně co nejvíc, jenomže v tom písku prostě to je, když tam nepíchneš, to tam ani moc jako nedrží. Takže uvidíme, no, večer 7-8 má přijít nějaká bouřka, tak uvidíme, co přijde jako za Mordor, ale bouřkový tyče jsou asi půl metru v zemi zapíchaný, takže to by to mohli udržet, no. Jenda tady jako staví, takže uvidíme, jak se vám pak se vám ozvem ještě. Tak zatím, čau. Nebudeme říkat s rybou. To jsem záměrně neřekl, že se ozvem s rybou, prostě se ozvem a uvidíme, no. Nějak to dopadne. Já mám, Jenda už tady vlastně byl o kousek dál, ten vytáhl tu 20, to je rok, 2 zpátky, 2. A... Rok. Rok? Tak před rokem. A skoro stejný termín, byl jsem na začátku června a teď je konec. No, může v podstatě ale leto. může to být rapidní rozdíl a můžeme tady být za okurky. Můžeme být za okurky, přesně, 24 stupňů má voda. Uvidíme, no. Tohle počasí budeme spolíhat spíš na noc. Jo, tak je tady non-stopka, tak já doufám, že v noci se něco se ukáže a hlavně... ty jsi tady testoval ten Frankfurt, ne? Loni. Frankfurt a Slávku. No, Frankfurt Slávku testoval, takže vytáhl jako pěkný ryby, zachytal si tady. A já mám na Lipně, vlastně já tady chytám jako po druhý v životě, poprvé jsem tady chytal, mi byla 18-19, taťkou, jsme tady byli jen tak jako nad sandáty a spíš jako za kamarádama se podívat. Takže
to neberu ani tak jako chytání, když jsme tady mrzli na kamenech, na karimatkách, na to se nikdy nezapomenu. Ale co se týká jako kaprařiny, tak já mám na Lipně premiéru, takže držte palce. Čau. Tak čau. Čau. Konečně se nám povedlo vyrazit s Jeníkem na ryby. Zítra nás ještě doplní Hanče od vody a malá, miminko moje. Tak uvidíme, no. Taková rodinná party a já. Já už když jsem natáčel v autě, tak jsem říkal taková rodino-jeníkovská party. No, máme za Vezíno, já nevím kolik nemám hodinky, ale jsem je nechal doma, by the way. 3/4, já jsem měl asi v 1 Vezínu. No, tak chytáme třeba 4 hodiny, 3 a zatím bez kontaktu, nebo já jsem měl píp, jsem tady hodil jenom kousek od břehu, jenom od hos, protože se mi nechtělo na vodu, protože to dost foukalo. A ono tady na té lipenské ploše je to fakt jako tady u břehu si říkáte, že to fouká jako málo, dojedete 100 metrů a no to je ono. To je ono, no? To po mě hodil. Rezavý drátový krmítko po mě hodil. To jsem po něm hodil z vody. A ono pak popojedete 100 metrů na vodu a tam jsou 20 cm vlny, takže fouká to jako blázen. Já teď jsem zavez ještě levej prut. Doteď nefoukalo, když jsem vzal prut do ruky, že to půjdu zavez, tak se vlny jako kráva. No, ale se sem žene ta buřina. A žene se sem bouřka, takže uvidíme, co přijde v Já jsem v tom větru zvládnu dát tyčovku tamhle. Že tyčovku položíš a jedeš pryč. Orientační bod nějaký. Já už mám taky orientační bod, tvojí tyčovku. No, tak já jsem to, jako loni jsem zvolil taktiku stejnou jako loni. Takže jsem si před tyčovkou udělal krmnej pruh partiklů, za tyčovkou krmnej pruh pelet a kulí a ještě chytám 10-15 metrů až zatím a k montáži přihodím pár kuliček jenom a to se mi loni osvědčilo, tak uvidíme, no, snad i teď. Ale počasí je na prdno, dneska jsem tam dal už potápivý a zítra si bude takovýhle hic, jakože asi bude. Tak zkusím popky, je tam nějakých 8 metrů, kde chytám, tak tam dám třeba 4 metrový ziga a pustím to do půlky, uvidím. No. Jednu dám na dno, jednu dám někam do sloupce a uvidíme. No. Uvidíme, jestli se tam budou ukazovat ryby, ale co teď vidím takhle jako kolem té bojky, jak tam jako kapřici skáčou, ale to bude tím partiklem, to jsou sami malý. A i já, jak jsem byl zavážet ten levej, tak jsem to dával plus minus taky 8,5-9 metrů. A na echolotu jako ryby byly, no. Nic jako ukazovalo to. Jo. Takový je takový jako zub, takový ze 7 na 8, takový pozvolnej. Tak na ten jsem to dal. Dal jsem tam 30 čili játra. A tak ty jdeš 30 kávová pro ty teď. Na pravým, ale pravý mám na korytě, to mám nějakých 350-400 metrů zavezen. To mi asi, on foukal dost vítr, takže nevím, jestli jsem to trefil, ale bylo tam mezi 12-14 metrama, takže když to vemu, tak chytám na nějakých 13 metrech. A tam mám hot slávku, 30 s česnekovou pupkou. Tak uvidíme, jestli něco jako přijde nebo ne. Jako bylo by fajn, aby se to rozjíždělo v noci, on má přes noci říkal, že má pršet, ne? Večer má přijít hlavně bouřka. No, přijde ta bouřka 7, 8 a mělo by pršet do rána. Do rána, do 3 třeba. Na tu bouřku jsem jako dost zvědavej, protože taky. Chytli jsme bouřku na Orlíku a nic příjemného teda, fakt to bylo jako masakr. Ale mám tady bouřku 7, 8. Už jenom 7, už se to aktualizovalo, takže jenom 7. No, o bouřku ani tolik nejde, tam jde o ten vítr, aby nám to tady nesrovnal. No hlavně my jsme tady na písku, že jo, takže ty kolíky, kolíky žádná slava. To tam vůbec nezajede, takže to je prostě, nebo zajede to tam, ale nedrží, tak. Takže spíš jako o to jde, o ten vítr. No a pršení asi do půlnoci mi to tady ukazuje. A to asi nevadí, ale... Ale zítra jako ochlazení 22 stupňů, no? Mohlo by to s nima něco udělat, no, s těma rybama, uvidíme. Říkám, zažili jsme bouřku na Orlíku, kde se říká, že bouřka, když jde korytem, tak je jako docela tak je docela masakr ta bouřka. A tady lipenská, vlastně jako šumavská bouřka je ještě jako horší. Takže spíš jsem zvědavý, co přijde, ale jak říká Jinda, no, jde spíš hlavně o ten vítr, protože... Ten nárazový vítr, ten by nám to tady nesrovnal. A my jsme trošku tady za křovem schovaný, takže... Já jsem schovaný za Tomem, takže... Ty jsi schovaný za mnou, takže to srovná mě, pak to srovná tebe. Takže jestli to veme tebe, tak pak půjdu já.
Já se poběžím s tobě a budeme to držet spolu. Ne, já se tady zamotám do těch drátů a budu to vlastní vahu držet. To jsem říkal Johnovi, no, když volal, že se tam motám kolem těch drátů toho brolíčka. Prostě to nebude tak horký, tady kolega vedle byl nějaký rybář, ten říkal, že ta bouřka předevčírem, nebo to bylo. V pondělí v Budějcích tam byla bouřka jako kráva teda. A tady říkal, že bouřka jako nebyla, že tady snad jenom pršelo. Ale jako při našem štěstí, vole, tady... Teď tady zažijou to, co tady nikdy nezažili. V životě tady taková bouřka nebyla, co je tady, když jsme tady my. Kdybychom tu nebyli, tak samozřejmě tady nic není, že jo, jde to okolo. Přesně tak. A já doufám, že to trošku jako rozrazí, protože to jde jako od jeho západu, takže od Nový Pece. Že to z jeho západu, no, tak jsme relativně krytý, no, tak doufáme, že to... Já doufám, že to pochytí jako Nová Pec a Šumava, no, že sem... To hory nepustí. Co? To hory nepustí. To hory nepustí. Ale jako uvidíme, no, stát se může cokoliv, takže na to jsme zvědaví. Ale spíš to vypadá na noční lov, no. Já doufám, že... To jako hajzl tady leze. Jako přál... Co to bylo, hakový křižák? Já nevím, vole, bylo to velký a divný. Tě to bafne v noci za novou, potáhne ti to do lese. Ty, no, ještě mi to unese tady. Já jsem zvědavý na ten noční lov, no. Jak vlastně jsme natáčeli video, který už máte na Boilies.je na YouTube zpřístupněn, tak jsme jako něco pochytali málo na přehradě jako u nás, na dost menší přehradě, asi tak 6x, 7x, 8x, 10x, nevím. No, hodně menší, takže tam jsme něco jako pochytali. A jak jsem říkal, prostě pro mě je to tady jako premiéra, takže já to jsem jdu vyzkoušet. Dobrý vítr se zvedá, dobrý mraky jdou. To jde, no. Pěkný vítr, už si dělají čepice na vodě? No, za chvíli přijde zavážka, záběr na 400 metrů. Když přijde tady, tak se s tím popasuju, ale za bouřky na to se. No já za bouřky průjdu do ruky nevemu. Protože ten karbon to je, když si dáš na hlavu drát, vole, a hliníkovou čepici. Obalený ale obalem, tak budeš běhat. To prostě je. Ale už jsme to tenkrát na Staňkově jsme to dělali, no, s manželkou. Uvidíme, tak jako rybu tam nenechám jet, no. A hlavně, jestli přijde... to zvedá nahoru, no. Jestli přijde záběr na ten pravej z těch 14 metrů, tak si myslím, že to nebude úplně malá ryba. A nechci ji tady nechat jezdit, hlavně u mě chci přijít. Takže uvidíme, jako čepice se jako dělají pěkný teda, no. No, čluny nám pěkně rotujou tady. Zatím drží. Čluny máme na vodě, píchlí na bojkách, tak... Takže musíme tak... Protože je tady mělko, jak jsme nechtěli zvedat motory a sondy, takže po kolena do vody, aby si do toho člověk vlez, ale... A hlavně se tady o ten písek se tady... Ale Balaton vlastně. Přesně, jeden Balaton styl. Kam Jeník mimochodem říkal, že nás jednou vezme, takže... No, ale to se musíte snažit už. A tam nebudu žádný plonkový rybáře brátek. To si mi udělal uzlík pro štěstí? Abys něco nezapomněl. Já se to tady položím. Jsem mu navázal jsem mu trávu jako háček. Na nějaký stéblu. Takže uvidíme, no. Chtěli bychom, aby z téhle výpravy jste měli jako co nejvíc. A uvidíme, až tady zítra bude lítat malá. A myslím, že to bude celý den ve vodě. Otázka, no. Jestli bude co točit. A hlavně jako jestli bude co točit, no. Hlavně jako chtěl bych ryby, aby nějaký byly. Doufáme, že to ochlazení, já jsem tu byl loni, takže já vím, jak ty ryby tady fungují. Je to co 2 dny, když budeme chytat na své straně, tak, nebo ve své třetině, polovině, tak vím, že ty ryby tady jezdí co 2 dny. No, jak jsem tady byl loni, tak jsem chytal také na tomhle břehu, byli chlapi na protějším břehu. A já jsem chytal jeden den a oni chytali druhý den a já jsem druhý den neměl nic. No. A pak zase další den jsem chytal já a oni nechytali nic, jo? Takže ta ryba tu jenom objíždí takhle. Je to tady v uvozovkách relativně úzký. Jo, má to. Jako na Lipno takový. Jako na to, že to je Lipno, tak je tohle úzký a já nevím, co to může mít na druhou stranu. 600 metrů. No ale to jenom proto, že tu máš tu, když to vemeš ty zátoce, ono tamhle, kde jsem byl já, loňský rok, tak tam je to 300 metrů široký jenom. No tak ono tady naproti k tomu ostrovu to bude tak půl kilometru. A na druhou stranu ještě do té zátoky tam to bude tak 700. No to je zátoka, no. Ale jak jsem byl tam vejš, tak tam je to, já jsem to měřil na opak 300 metrů široký. No tady to bude víc, no. Tady to bude tak půl kilometru, si myslím. Takže i kory to máme jako poměrně daleko, takže... Uvidíme, no, budeme bojovat.
musíme vám ještě něco natočit a hlavně rybu, no. Hlavně ryba, aby přišla. Aspoň nějaký záběry. Jako ať přijde třeba 1-2 ryby, je mi to jedno, ale ať jsou to ryby aspoň 15+. Dobře, no, tak jo. Když přijdou 2 za ty 4 dny, tak 15+ budu spokojený. Takže zalezu sluníčkou jsou ty mráčky. No, to začíná jít. No aspoň se trošku ochladíme, tak když jsme se byli vykoupat ve vodě. Vedro jak svět. Prcháček tady suším, hele. Já nevím, jestli to bude vidět na té kameře. DMko, balea, jo. A jak to voní? Nemáš s nima spolupráci uzavřenou? Ne, ale to se domluvíme, já to budu prodávat na shopu baleu. Já nevím, jestli to bude vidět, ale já jsem jako opálený, jako mám celý záda, že jak jsem moc zavážel, než dojde člověk tam zpátky. Vypadáš jak čuník, vole. Takže já jsem růžový jak prasátko. No. Jak vepř. Jak prasátko jsem růžový. No, ty na to myslíš moc líp, za zádech. Já mám základ. Já už taky. Základy jsme si udělali, tak. No, já jsem si už vzal tričko teďko na zavážku, protože to fakt jako nešlo. Takže uvidíme, co přijde, no. Takže my se ještě ozveme, nebudeme říkat záměrně s rybou, protože nevíme. Ale no, doufáme, ale no. Bylo by to fajn, kdybychom se... Asi to bude těžké. Kdybychom se jako s rybou ozvali, no. Hlavně kdyby to byla nějaká pěkná ryba, takže... Uvidíme, no. Jenda přivez zbraně v 30kách, za to jsem hrozně rád, protože ty 24 bych musel každou chvíli přihazovat v této teplé vodě. Jo, tam máš 24. No, to ti nevydrží do rána, no. Jo? Dobře. Nevím, ale tak jsou tam s popkou, tak tam drží aspoň popka. No to určitě. Jinak se omlouvám za spodňáry, ale je to fakt jít. Já mám taky, fakt je vedro, no. Ale ze slušnosti jsme si vzali aspoň trička, aby jsme vás neurazili. Aby jsme neurazili. Dámský kolektiv, aby jako... Aby byl v klidu. Přesně. Na nás by to viděli. A tak mohli bychom pohoršit třeba, viď? Ty jsi řekli ty čuňata, červený. Přesně. No ale a jak to má s tím plachetnice na motor, viď? No a nesmí, viď? Prej tu nesmí jezdit plachetnice na motor, to já jsem nevěděl. Když tak to napište do komentářů, já mám takové informace, že plachetnice můžou na motor jenom při bezvětří, anebo při nepřízní počasí. No, tak to nás zajímá, ale... Jinak by nesmí na spalovací motor, takhle, spalovací. Bezvětří rozhodně není, fouká jako kráva a zrovna on jede jako po větru. Ale jako jestli fakt tu informaci máte nebo víte, tak fakt nám to napište do komentářů, budeme za to rádi, protože nevíme, ale není to k ničemu, spíš je to jenom jako pro nás ze zvědavosti a každopádně, kdyby třeba někdo se díval, kdo plachetnici má, tak ať ví, jak to funguje jako na Lipně. Je to připravené. My to vysídáme na stromě. Oběšenec. Takže uvidíme, no. Tak se zatím mějte a... Tak čau a s rybou asi ne, ale ozvem se. Já doufám, že s rybou. Čau. Tenhle? To je ten z toho vzdálenýho. To je tady nic, no. Ten na tobě? Vlastně věcí v pohodě. Jo. Napršelo dost? Mám to, ale ten šum je úplně měkký. No ne tolik, já mám úplně sračku. Jo, na tom se nedá ani sedět. Česnekem to voní, bojí z oděj a jestli tohle nezabere, tak už níbej, no volá nás. Čluny pruty nevrátíme se zas, vedro jak kráva, pivo se chladí, to zjenou akci, rybáři mladí. Na břehu chaos,
stany a bordel, vynosit věci jak vojenský oddíl. Šluny na vodu, montáže v klidu, tyčovka letí, Jenda má svou šichtu. Krmí krmí staví se brojíčka, kladiva zní, podseřine jak v sauně na Sibiři. Slunce pálí, kůže puchýře má, tak hurá do vody, plavem až tam krásy. Haha, večer se mění, vítr jak z hor, kapky jak střely bublujou do břehu zbor. Pláštěnky ven, ale pivo zůstává, u ohně sedím. Víš, že to jsou závěsky, tohle bych se poblil. Na tom se nedá jet, na tom člunu, ty vole, vůbec. Na tom člunu se nedá jet vůbec. Ne, tam vůbec nic nebylo, vole, raz mi ten správný prut. Vůbec nic, to bylo úplně mrtvý. Úplně prázdný. No, no. Takže nic. Dobré ráno. Tak. Co se událo? Včera večer už nic. Celou noc byl klid a teďko v 5:30 ráno mě zbudila jízda. Ale ryba nebyla. Pěkně to našponoval z těch 200 metrů, nebo kolik to vozím. Je to tu pěkný. Další den přijde, pruty zas ven, možná přijde kapel, nebo další sen. A když ne, nevadí, tenhle trip je dar, Tom a Jenda na Lipně, kde příběh nikdy nekončí. Takže je to tam znova zakrmený. Je to znova zakrmený, vyvezený, ještě ten levej, s tím musím taky zalaborovat ještě trošku. Ale ten levej mám v krmáku, v tom hlavním velkým, nebo kousek vedle něj a ten pravej je až za krmákem, asi 30 metrů a na ten jsem dostal tu jízdu na jahůdku. S popkou moruše jsem jí dal, protože mi došly popky jahoda. Tak jsem tam dal moruši a kontakt na to přišel, no, tak snad se to bude opakovat, no, i když přes den, teď se ochladilo, tlak je dobrý, takže mohlo by to něco, no, už je to po druhý zakrmený, tak ty ryby, jako když jsem tam krmil, sypal ten falešný krmák partikl, tak mi to ryby ukazovalo, sice asi menší, ale a i také vidím u tyčovky, že se nějaká ryba hodí, tak asi tam něco bude. Ale zatím žádná sláva. No, takže jsme se vyspali. Hej Tome. Co? Pracuješ? Ne. Já jsem tady na záběr slunce z live sondy. No, takže... Ale tady má tajný zbraň. A toho víc. Díra. Tak, stalo se nečekané. Tak pak se ozve. Dostali jsme první záběr, nebo druhý, ten můj neproměněný. Hele, je 1/4, po 1/4. Po 1/4, takže poledňáček. Já jsem dostal v noci záběr na tu jahodu s jahodovou popkou. No tak pan Tomáš tam musel dát jahodu taky a hned má sypačku. Tamhle ho to unáší vzadu, já nevím, jestli to vidíte. A už je na vodě asi 4 hodiny, takže jestli to bude násad, tak ho kopnu do vody. Ještě si počkáme. Já ho tady pak odchytnu, namočím mu podložku, ale ještě tu rybu nepodebrat. Takže tohle byla samotná jahoda bez popky, tak možná jsme dostali signál.
Hele, a co se mi to tady dělo? Teď mi spadl swinger. Tadyhle. Hele, a záběr. Jestli to není on. To mi táhne on určitě. I když on už je až tamhle. To bylo příjemný, ale že by mě vzal on, je hodně pryč už. Ale už to taky vypadalo něco slušného. A nic. Tak nevím, co to bylo. Cívka se netočí, takže asi nic. Ale pouká tady jako kráva. Ale furt tam něco je? To nějak to cvičí, tyhle, to mi říkají, že je on, když on je až tamhle. Zase dolů. Tyjo, budu muset na loď taky? Táhne čert, ale štěstí se zlomí. Ryba je fuč a hovno zní zbyl mu v dlani. Chvíli ticho, pak pípne tón. Násadák malej, aspoň že on. Hej, Lipro, ty naše scény. Vlny, déšť a rybí No vlastně taky záběr. Nevím, v tomhle větru taky, i když já to mám backlead, já mám přibitý tady, no. se vezou nový plán v hrsti. Čekáme v klidu, co voda nám pustí. Poledne teklo, vítr jak břitva, vlny jak hory a loď skoro smízla. Tom na člunu sednu, tohle fakt nedělá. Buď se ohne, ryba. No, necháme to žít chvíli svým životem, že Tomáš už se vrací. Takže že tam moc něco je. Čekáš mi a pak přijde tyčák, ale prut je tvůj, jen když máš cvik a klid v hlavách. Budeme ho chytit. Takový nahoru a dolů, nic se neděje. Tam bude nějaký jesen, nebo něco takového. A nebo nic taky. Tak, vytáhneme si gatě, ať nejsme mokrý. Teď se zase propad ten swinger. Ty vole, já tam budu muset jet taky. Zase jde nahoru. Tam byly nějaký proudy. Nevím, no. Ale špička se mele, no. No, nějaký mrzák. A jdu do padáku úplně. To je šponovačka, vole. Přichází Tom, klidný jak sen, šum se sklání, víš, že je ten den. Já mám taky záběr, vole. Ty máš záběr?
Co to bylo? Jsi to pustil? Ne. Kde je? Pod Virákem. Já už ho chtěl podebrat, že jsem ani nedošel, jak mi táhnul No, vítr. s tím se musí počítat. No. Tak mě táhnul furt vítr od ryby, tak já jsem si popojil. Hele, já mám si pačku, vole. Já mám swinger přibít, já jedu tvým, počkej. Tohle je jaký jahoda? Jo. Mi to tam cvičilo celou dobu. 12 kg kapra, to on se ti vyhák, jo? No já už jsem ho měl pod Virákem, pak mi udělal ještě, já ho měl na hladině celou dobu. Pak mi udělal výpad, jenomže jak mi táhnul vítr hodně do píči, tak já nevím podebrat. No a pak jsem o něj přišel pomoct. Ty píčo, tady v tom něco dělej. No, není to nic příjemného úplně, a ty vodě tady. Kam jde ten vlastně do prdele? Tak to asi záběr nebyl, ale asi mi to bral proud, ty vole, tak koukám. Nějakej. Tam je utopená. No, to je zase ten samý problém. Tak já tomu nerozumím do píči. To je závěska, to jsem si zase něco koupil, ty vole, to je peněz, ty vole. A jdu to převázat, už na to mám toho plný zuby toho mám. To jsem si zase něco koupil, ty vole. Prachu chcou za všechno, vole, jako kráva a hovno, vole. Akorát vytočí, ty vole, tohle. Ty máš tu dálku, jak jde k tobě, ne? No to je dost možný. Kde to máš dálky, tamhle? Jo. Objel to od háku. Musíš nasedat na motorku, kámo. Dík. Hoclávka zelená, koule jak z říše stůl. Hoclávka zelená, 24. Ani nevím, s popkou nějakou, asi jsem ji tam měl, ale asi s česnekovou. Uvidíme, jestli tam něco bude, no. Přišel záběr z koryta, 13 metrů hloubka, 400 metrů zavážka, tak uvidíme, co bude na konci, nebo nebude. Každopádně, já už jsem jeden záběr měl, ani jsem si neskytý kameru, protože jsem byl prutu zrovna, tak jsem skočil rovnou do člunu a dotáhl mi tam k té jachtě. Úplně jako mega daleko. Měl jsem ho u podběráku, říkám dobrý. A když jsem ho měl u podběráku už na hladině, že ho podeberou, tak fouknul vítr. A tedy o rybu jsem u podběráku přišel, takže.
takže tohle prosím pěkně přišlo ze 14 metrů. Ale jako evidentně ryba žere. Tak. To je dobrý, já mám druhý záběr už. Vítr zlo. No, takhle. Kapříčka. Takhle. Čau. Teď to ten vítr není tak hrozný, takže každopádně se podívejte na ten echol, co to tady je. Tohle je masakr. Uvidíme, no. Tak jdeme na břeh. Záběr má jak sen, tahá nás slaďáka, začíná další den. Tom a Jenda vzhůru, v ruce kafetým, v očích hraní klid, v duši rybářský tým. V 10 Tom má záběr, prud se ohýbá, vítr řve a voda bouzí, vlna přetéká, ryba přes 10 kilo. U lodi už byla, v obrovských vlnách zmizela, jak by nikdy nežila. Tohle nejsou jen ryby, tohle je život v proudu. Tak do trenek. Jo, to jsem já. Počkej. Jednou se vrátíme a s námi přijde odplata rybářská. Ve 2:33 Jendu v pípách sní. Říká, odpoj člun, přivez tvacku, prosím. Jenda zápasí s rybou. No jí mi jsem zajel, ne, před tebe. V půlmetrových vlnách drží prut, jak z ocele sněhu. Pak vody se zjeví ryba, jak sníží sféry. 25 kil navíc napětí až do země. Ale pak je ticho, napětí v prutu zmizí. Jenda křičí na lipno, ryba zmizí v cizí hlubině. Tohle nejsou jen ryby, tohle jsou ztráty a tým. V očích slzy, v srdci víra, že zas jednou přijde klid. Lipno nás skolilo, vítr nás oloupal, ale my jsme tu stále připraveni čelit dál. Tohle nejsou jen ryby, tohle je život v proudu. Voda tě učí padat a vstávat bez studu. Vedno nám tohle chci. Zkusíme to bez popky tentokrát. No, tady mi to něco vykresluje, tady nějaký hino. Okonku možná, a jako ryby jsou tady pěkný. Jenomže vůbec jim nechce. Takže najedem si tak někam na místo. Tamhle mám bojku. Ty tam mají za ní, to je jenom falešný krmák, je bojka. Tak to vypadá, tu ryba je, no, ale nechce se jí vůbec. Všechno padá, jsem ještě nevyndal šupinu. Jednu rybu jsem v bouřce včera vyříz, protože jsem vyjel na vodu a to bylo fakt o život. To lipno je lipno prostě. Takže jsem za ní vzal, tady si místňáci vedle nás klepali na čelo, že jsem vyjel na vodu vůbec. Takže jsem za tu rybu vzal, protože jsem chtěl rychle pryč a sám sobě jsem si ji vyřezal vlastně. Takže, ale to byl kůň, to byl tak jako bejch. Bohužel, no. Nepřízeň počasí. Čiže si ve vodě zase. To bude ještě. No, ty nejsi mokrá. Tak. Je, promiň. Backlight, vole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Já mám ty lepší. Jako testovaná novinka, šlape docela. Zdá se, že to je poměrně těžká ryba. Tak uvidíme. No, už je hezčí. Už je pěkná ryba. Jenda ze břehu na mě ukazuje, jak je to velký. Já nevím, jsme tomu viděli, ale já to nedokážu odhadnout, protože to strašně vypadá úplně jinak ta ryba, takže no to je pěkný kapřík. A je pěkný. Tak to dát. Prostě není nám přáno. My už jsme přišli o tolik ryb s Jendou. Jo. Já se k tomu asi nemůžu vyjádřit, protože mi to fakt jako sere už. Tohle už asi ten kolem 10 kg jako měl určitě. A je to možná třetí ryba přes 10 kg, nebo kolem 10 kg, o kterou jsme přišli. Takže prostě nám není přáno, no. Já už nevím, co s tím. Tak zatím čau. Jenda přišel o kobylu jako kráva, tam měla 25+. Tak tohle je taková cena u těch. To byla normální ryba ke 30 kg. To jsem v životě neviděl. Co, takovou rybu? No, po kterou jsem přišel. Aspoň něco, no. Ty fotí mě někdo, nebo? Já tě vyfotím. Tak utíkej domů. Mám na cestu. Aspoň něco. Sypáčky.
Násadák. Vydrž. A čau. Uvidíme, no. Tak výprava je u konce. Vítězná jahoda. Vítězná jahoda doslova. Protože jsme tady testovali na Lipně novinku na příští rok od Boglizie, od Jendy. A vlastně jednu nebo dvě ryby jsme udělali já jsem dělal na slávku a ty jsi měl jednu na něco? Na losos česnek. A jinak jako úplně všechno jsme tady chytali na tu jahodu. Takže Jeník si tady dává Vítěznou jahudku. Vítězná jahoda. A jinak, jak tak jako v průběhu, no. Jenda včera přišel o rybu, nevzal si kameru ještě, takže přišel o rybu, přijel, to byl kůň. Ten přijel, klepal se, i slzičku uronil, že jakou rybu v životě neviděl. Takže jsme tady, dostali jsme na prdel od přírody prostě, protože ty vlny a všechno, a měli jsme jezdit ve dvou, my jsme nejezdili ve dvou, jezdili jsme každý sám a zdolávání v těch vlnách je prostě jako extrém. Fakt jsme přicházeli o ryby jenom díky jako fakt vlnám, protože člověk šteluje brzdu, rybu, do toho musí ovládat ještě člun, tam nás to táhlo na jachty a do kotviště, mezi kotvy a prostě měli jsme jezdit ve dvou a poučili jsme se a doplatili jsme asi jako na trošku neskušenost. Ale tak teď už nás jako asi nic nepřekvapí. Máme co napravovat. Přesně. A Lipnu dáme odvetu. Já si tu rybu vytáhnu, toho koně. Takže přijedeme sem určitě pro ní ještě, no. Tak uvidíme, no. Uvidíme. Tak se mějte, hele. Čau. Tak čau.